Dobrý den, milí televizní diváci. Vítám vás u sledování pořadu Hlubinami vesmíru. Dnes budeme pokračovat s mým hostem Petrem Horálkem, kterého tady opět vítám ve studiu. Dobrý den. Dobrý den, děkuji moc za pozvání. Petře, minule jsme se trošku brouzdali po Novém Zélandu a Africe, ale ukončili jsme to v Chile. Pro nás je to velice zajímavé, zvláště protože myslím, že to asi je pravda, že v Chile je nejprestižnější observatoř, minimálně teda evropská, ne-li světová, možná Havaj, Chile, Kanárské ostrovy, to jsou takové tři nejvýznamnější možná nějaké destinace. A vy jste tam dělal teda konkrétně co? Tak Evropská jižní observatoř, já začnu takhle velmi stručně ze široka, je vlastně, má centrálu v Mnichově, v Německu, ale sdružuje členské státy, které mají zájem o pozorování noční oblohy na nejvýkonnějších přístrojích, jedněch z nejvýkonnějších vůbec na světě. A ty jsou umístěny právě v Chile, konkrétně jde o observatoře Paranal, La Silla a Alma. A tyto observatoře jsou opravdu vědecky nejproduktivnější doposud na světě. Pochopitelně nechci tímto hanit ostatním observatořím, například Keckovy observatoře nebo observatoře na Kanárských ostrovech a podobně. A jedna z důležitých rolí tohoto řekněme aparátu, nebo jak to nazvat, který vlastně ta Evropská jižní observatoř, o který se stará, je takzvaná vlastně popularizace astronomie, tedy popularizace těch výsledků. No a tady už vlastně se dostávám k té roli mojí, tedy roli evropského nebo fotografického vyslance či ambasadora Evropské jižní observatoře, který, když se dostane, když dostane ty povolení, stane se tímhletím ambasadorem, tak jede na ta konkrétní tři místa a fotografuje tam noční oblohu, fotografuje už kolikrát záměrně konkrétní kompozice zabírající tyto observatoře s tím, že potom tento fotomateriál je využit k těm tiskovým zprávám, výstavám, pořadům do planetárií a podobně. Čili funkce fotografického ambasadora je zejména ta, že má zařídit ten fotografický materiál pro Evropskou jižní observatoř. Je to bráno velmi vážně. Ten ambasador, pokud se tam octne, tak má pochopitelně zařízeno všechno možné ubytování, stravu. Ale má zadání. A má zadání. A vy jste o to žádal, nebo oni vás pozvali sami? Tohle bylo mimochodem to nejzajímavější. Fotografickým ambasadorem se může stát relativně kdokoliv. Přímo na stránkách Evropské jižní observatoře je nabídka, kdo by se chtěl stát tímto ambasadorem, tak ať se ozve, zašle pár svých snímků, něco o sobě, aby tedy tamní vědci věděli, nebo vlastně ti lidé z toho popularizačního odvětví, s kým vlastně mají tu čest. A já jsem tam se dostal velmi náhodou tak, že když jsem ještě vlastně cestoval na tom Novém Zélandě a snil jsem o tom, že dobudu ten jižní hvězdnatý ráj na těch Cookových ostrovech, tak se mi ozvala jedna kamarádka, která pracovala tehdy na observatoři na Tenerife, na Kanárských ostrovech v rámci svého studia a říkala, ty člověče, ty fotky z toho Zélandu a pak teda potažmo i z Cookových ostrovů, to je něco neuvěřitelného, to se mi hrozně líbí. Co kdyby si, a teď mě poslala ten odkaz, zkusil je poslat sem. Nic není náhoda, že jo? Všechno není náhoda. Já jsem říkal, no určitě jako vyberu zrovna mě. Teď jsem viděl ta jména těch významných fotografů. Mm-hmm. Tam je například Jiří Bolecký, Babak Tafreši, to jsou vlastně světově významní fotografové noční oblohy, vlastně top, špička. Tak jsem si říkal, no jako určitě mě vyberu. Poslal jsem tam snímky, neřešil jsem to a opravdu, ale po půl roce až se ozvali, že se jim to líbilo. A kdybych tam chtěl jet a záhy to by bylo všechno, jak říkají Slováci, vybavené. Vybavené. Jak dlouho jste tam byl? První výlet, který jsem tam uspořádal, tak ten byl v roce 2015 a to jsem jel na 8 dní. To jsem opravdu jenom vlastně v rámci toho cestování ještě po Zélandu a Cookových ostrovech a Africe jel ještě do Chile. A tam jsem fotografoval vlastně především plnoformátové fulldomové snímky, které se pak promítají v planetáriích. No a po druhé už jsem byl vysloveně součástí expedice, která byla uspořádaná tou Evropskou jižní observatoří a to bylo v roce 2016 v dubnu a to už se tam jelo na 17 dní. Takže ten snímek, co tady vidíme za námi, myslím, že tam máte
centrálu, nebo řekl bych ředitelství toho Cerro Paranala za vama nádherná obloha. To je vlastně z tohoto pobytu. Ano, to je z toho druhého pobytu, kde vlastně už byla více vidět ta centrální část té Mléčné dráhy. To se fotilo teda ráno a z toho prvního pobytu zase jsem i mezi těmi vědci, to jsem vůbec nečekal, že něco takového se mi stane, se vysloveně proslavil tím, že já jsem tam letěl vlastně v době tamního léta, tedy v lednu. A samozřejmě v Chile je sucho v té Atacamě, ale hned za pohořím, za těmi Andami, kde je Argentina, Bolívie a tak, tak tam to jsou vlhká prostředí a tam vznikaly velmi silné bousky. A během toho focení té oblohy, kde vlastně tam jsem měl přímo nad hlavou tu naší zimní oblohu, ale v letním počasí, tak jsem si všiml, že na obzoru co si poblikává. A tak jsem tam začal jako tím směrem fotit a zjistil jsem, že přímo tedy z roviny té observatoře Paranal a předtím ještě z observatoře La Silla, dvakrát se to zadařilo, lze pozorovat velmi vzdálené výboje, takzvané rudé skřítky nad těmi bouskami. Já jsem se právě podíval, že to je až na horizontu. To ano. Jsou tedy vaše snímky. Ano, ano. Popředí jsou vidět ty známé observatoře. No, ono vlastně tam je vidět jenom v jednom případě observatoř, jinak to je detail, kde už se jenom ta pohoří. A co bylo na tom nejfantastičtější, ty bousky byly mimořádně daleko. Ty ležely okolo 400, 500, v jednom případě skoro až 600 kilometrů daleko. Čili ty výboje, které tam vidíte, tak ve skutečnosti oni jsou na obzoru ne, protože by byly nízko nad zemí. Ale že jsou tak daleko. Ale že jsou tak daleko, že opravdu už se nemohou dostat. Díváte se za roh. Skoro. Takhle fantastické podmínky tam jsou, že to je takhle úžasný. Nízko nad obzorem lze zachytit takový záblesk. To znamená, ta atmosféra by musí být úplně čistá, protože říkáte, že to je 400 ano, plus minus ano. kilometrů. Tak podívejme se v Čechách 400 kilometrů k obzoru, že? Tak to asi to uvidíme. Je teda fakt, že tento ukaz u nás velmi úspěšně zachycuje kolega, který se jmenuje Martin Popek z Nýtku. Ten se zabývá vysloveně zaznamenáváním těchto skřítků. A ten je teda zaznamenává taky velmi daleko, používá ale k tomu speciální vysokofrekvenční a citlivou kameru. Není to tedy foťák, ale je to kamera. A ten zaznamenává i snímky, které jsou, nebo jevy, které jsou třeba někde nad Maďarskem, daleko od nás, nad Rakouskem, Německem. A taky jsou to třeba stovky kilometrů. Podíváme se na některé ty vaše fotografie, možná začneme u těch atmosférických. A také vás, milí diváci, nyní pozvu na přehlídku fotografií našeho hosta. Ty vaše fotografie jsou opravdu krásné. Já si myslím, že je čas, Petr, se podívat na to, jak se to fotí. Ono to někdy vypadá tak, jako že jste si to vymysleli, že jste to z foto
dokumentoval a teď to děláte nějakou, já nevím, koláž, nebo že myslím, že vás toho i někteří dokonce podezírali, že to není normální takhle to nádherně vyfotit, třeba zrovna v tom Chile. Ano, je to takový trošku boj, žabomyší válka. Má to i svoji teda logiku, protože pochopitelně lidi obdivují buď to snímky, na kterých jsou objekty vesmíru, anebo teda obdivují obrázky, děkuji, na kterých můžete pozorovat krajinu a během toho třeba, já nevím, zapadající měsíc a tak. Ale najednou se začaly objevovat, nebyly tedy jenom ode mě, ale já jsem byl první, kdo s tím přišel v Česku, aspoň teda myslím, tak se začaly objevovat celkem tučně obrázky, kde tyto dvě věci jsou najednou. Tedy máte kompozici Mléčné dráhy a pak krajinu, na které kolikrát je třeba i člověk. Selfiečka, že to dneska je moderní. Ano, taková astroselfiečka. Nádherný skály ve Spojených státech, tam stojíte a za váma. A všichni si říkají, že to asi vyfotil, takže vyfotil oblohu někde, pak teda vyfotil obzor, pak to sešel kombinoval, do Photoshopu. Kombinoval, že to jde na počítači. Ale proč se tím prezentuje, když udělal fotomontáž? Ovšem realita je taková, že to není fotomontáž. Málo kdo si uvědomuje, že ta digitální technologie je dneska tak daleko, že lze bez větších problémů, a já teda používám zrovna plnoformátový foťák, Canon 6D konkrétně, ale není to jenom tento foťák, který dokáže zaznamenat během té noční scenérie jednak teda tu oblohu, ale protože přece jenom i ta krajina kolem nás ta není úplně tmavá, tak on dokáže při dalších expozicích a patřičné citlivosti zaznamenat i detaily v té krajině. Je to úžasný místama. No. Je to celkem jako běžná věc tím, že pochopitelně, když to potom takzvaně sešijete, když třeba uděláte panoramatický obrázek, kde zaznamenáváte několik oblastí, jedete ano, od obzoru, na jeden ten segment se vyfotíte, že si nastavíte teda, aby ten foťák vyfotil až o 10 sekund později, čili si tam doběhnete, pak se vrátíte a fotíte zase dál. Pochopitelně ta obloha se trošku pohybuje, ale v rámci toho takzvaného ohniska ten pohyb je minimální. Tak vyfotíte ty segmenty, jednak tu krajinu a pak tu oblohu a sečtete to všechno dohromady a vznikne jeden snímek, který v reálu vznikal vlastně ze stejného místa, ukazuje ten stejný pohled. Nepouze ta geometrie nejde udělat zároveň, že to nějakým rybým okem byste nebyl vidět. Ono to vlastně udělá to, co dělá rybí oko akorát, abyste měli těch hvězd značně více a nemuseli se bát, že tam bude příliš mnoho šumů. Tak zaznamenáte tedy těch obrázků mnoho a tím, že teda vznikne opravdu obrovský obrázek, který potom můžete zmenšit na nějakou jednoduchou tiskovou velikost, tak ten šum se smrskne na tak malá zrna, že to vlastně ten spíše vypadá. Ten šum je, myslím, asi největším nepřítelem těch fotografií, ne? Ano. Jak ho odstraňujete, ten šum? Je tam několik možností. Jedna věc, to jsem teď naznačil, tedy dělat panoramata. Je teda vhodné mít fotoaparát, který i při vyšší citlivosti ten šum nemá zas tak výrazný. To právě ty plnoformátové kamery, tedy plnoformátové foťáky. A nebo tady v tom případě, když teda uděláte to pucle, tedy to těch mnoho fotek, to třeba to mozaika má 40 fotek a vemte si, že každá ta fotka z těch 40 původně byla tak velká, jako pak jedna fotka, kterou potom dáte na web. Jasně. Takže je to opravdu velké rozlišení, takže když to potom smrsknete, tak opravdu, i když tam šum byl, tak on se smrskne. On se vlastně trošku znehodnotí, což nám pomůže. A on to i udělá i to, že vlastně hvězdy, kterých je tam značně mnoho, tak tím, že se smrsnou, tak ono to vytvoří značně plynulejší takový koberec hvězd. To vypadá, že vlastně je ta obloha mnohem bohatší na hvězdy, než když to vyfotíte jenom širokouhlým objektivem. A druhá možnost je tedy ta matematická cesta, a sice, že fotíte opravdu jednu oblast širokouhlým objektivem, ale sekvenčně. A potom ty snímky tedy musíte takzvaně okalibrovat, to znamená potom v sekvenčním snímání ještě musíte nafotit takzvané temné snímky, které vlastně mají v sobě zakódovanou informaci o vnitřním šumu toho foťáku a dalších nějakých nešvarech, například takzvaných hot pixelech, tedy některé pixely jsou nefunkční a jsou tam takové skvrnky, které tam nemají být. To vlastně zaznamená ten temný snímek, že zakryjete vlastně ten objektiv a jenom nasnímáte znova mnoho obrázků, ale černých. Ty potom složíte do jednoho, se zproměruje ten šum, ty hot pixely, ty tam jsou vyznačené. Tenhle ten takzvaný temný snímek Master Dark, Master temný snímek, ten hlavní, potom vezmete, tímto okalibrujete všechny ty obrázky, ano, kde máte tu mléčnou dráhu. Tenhle ten temný snímek tedy zruší veškeré ty nešvary na těchto těch obrázcích. No a teprve potom můžete tyhle ty očištěné snímky složit na sebe
A s tím, že je skládá, když je neskládáte na sebe, tak ty programy dneska už velmi věrně umí vybrat přesně ty hvězdy, kde mají být a tím pádem vědět, že kde co na sebe pasuje mezi těmi snímky. Takže to skládání na sebe už není takový problém. Ale tím, že se to skládá na sebe, tak se dějou dvě věci. Jedna, která vlastně matematicky se prodlužuje expozice, to znamená, že to, co tam je, tak se najednou prodlouží. Ta expozice, nějaká slabá hvězda, se najednou značně více zvýrazní. A zároveň ale ten šum, on je vlastně, to je náhodná veličina. Čili ten šum na každém snímku je jiný. A pokud takhle skládáte na sebe, tak to, co tam vlastně není stejné, tak ten program rozmělní. A tím pádem šum se rozmělní. Takže to žádný podvod, ale titěrná prácička s vícema fotografiemi, ale není to slepování na ze dvou věcí. Kdyby tady na mém místě seděl profesor Druckmiller z Vysokého učení technického v Brně, tak by zjista řekl, že je to vlastně mnoho matematických procesů vedoucích ke zpracování digitální fotografie. Měli jsme tady jeho dceru, která myslím věrnou žákyni svého otce. Ano, ano. A matematiku používají na snímkách, jejich snímky zatmění známé a jsou teda uchvatné. Ale vy, myslím, se stýkáte s Druckmillerovými. Přesně, přesně tak. A ono, ale i třeba ty snímky toho zatmění slunce prochází v některých fázích toho zpracování úplně stejnými metodami. Vlastně toto jsou standardní metody s tím, že akorát, že u toho zatmění slunce je toho tam ještě mnohem víc na zpracování. Tady je jenom práce s tím šumem, kdežto tam ten šum je, řekněme, dvacetina všeho, co je třeba ještě udělat. Povedte začátečníkům nějaký fingle, jak fotit astronomickou vlohu u nás, teda, no, v Čechách a na Moravě. Tak pokud nebudete nutně, nebo pokud nebudete opravdu silně vybaveni nějakými technickými zázraky, například mnozí fotografové mývají už i filtry, které odclonují světelné znečištění, a budete mít opravdu v základu jenom stativ, pevný stativ, nějaký ten fotoaparát, kabelovou spoušť a vhodný objektiv, digitální fotoaparát, který umožňuje třeba už live view, objektiv musí být světelný, čili objektiv třeba 1.6 a tak dále. Je dobré, aby ten objektiv byl mezi 15 až 24 mm, nebo tak nějak, aby se s tím dala fotit širší část oblohy. No tak pak ty cesty jsou právě relativně snadné. To focení přímo v té přírodě, když si teda vyberete oblast nějakým hezkým, já nevím, kopečkem, jste dál od toho světelného znečištění, tak si ustavíte tedy ten stativ, ideálně tak, aby rovina toho, té hlavy toho stativu byla opravdu ve vodorovné rovině. A děláte panoramata. To je, myslím, taková nejsnažší cesta. Netransfokuju, nefotím z detaily, to nechme na profesionály, a fotíme krajiny s hvězdami. Tak, já tomu říkám, že to je vlastně krajinářská astrofotografie. Panoramata. A tato panoramata, už jsem tady naznačil, dělají se tak, že teda první, co je třeba, je zaostřit. Úplně se... To taky asi na nekonečno hotovo, že jo? No, to není úplně pravda. Je fakt, že některé objektivy jsou tak dobře udělané, že to jde, ale bohužel ne vždycky, protože i třeba teplotní rozdíly mohou trošku zacvičit s tím objektivem a ten objektiv, i kdyby měl být zaostřen na nekonečno, tak není. Takže je třeba první, co je ustavit a potom zamířit na nějaký jasný objekt, který víme, že je teda někde v nekonečnu. Stačí třeba i Jupiter nebo nějaká jasná hvězda. Jasná hvězda, jo, těch je dost. Pokud fotoaparát má live view, tedy vlastně živý náhled skrze objektiv a chip, tak je to výhra, protože si to jenom prostě všechny, najdete, přiblížíte si to na maximum a doostříte manuálně, aby ten bod byl opravdu bodem. Ona se ta hvězda vlastně stane kolečkem, že jo, v tom přiblížení. Tak ona, rozmaže, jo? Když to není zaostřeno, tak je to většinou kolečko, ale čím více blížíme k tomu zaostření, tím se zmenší, na bod. Potom máme zaostřenou a pak už je třeba volit jenom vhodné expozice. Odjedu, ne? Zase znamená to panorama, už jenom neostřím. Už jenom zaostřím. A pak už je dobré mít teda kabelovou spoušť, abychom při mačkání té spouště fyzicky nerozklepali třeba foťák. A pak volíme expozice. Záleží na tom, jak široký úhel teda zabíráme a jaký foťák máme. Pokud tedy budete mít plnoformátový foťák, což je další výhra, protože za prvé ty fotky jsou lepší, to je přece jenom větší pole, za druhé můžete si dovolit větší citlivost, je tam trošku lepší dynamický rozsah,
No a za třetí teda, díky tomu, že to je větší, tak nemusíte brát tolik těch segmentů té oblohy, protože vám to zabere větší, větší část. Takže dobře řekněme, že teda jste na tom, i když jste začátečník, tak jste vrazili ty peníze do toho foťáku, který má plnoformátový čip. To jsou vlastně ty u Canonu třeba 5D, 6D a tak dále. No a jakmile tedy zaostříte, tak já to třeba dělám tak, že dám foťák na výšku, abych zabral spíš obzor a už i vlastně ty hvězdy. A nemusel se potom bát z toho, že za tu dobu, co udělám sekvenci těch snímků u obzoru, tak mezi tím se mi pohne obloha, protože už můžu vlastně jakoby na co navázat při té druhé řadě. Jasně, no tak. A fotíme tak, že opravdu zabereme určitou oblast, kterou chceme, nastavíme expozici tak dlouho, aby ty hvězdy se ještě až tak moc neprotáhly. Kolik to je? U těch 24 mm pro plnoformátový foťák je to 15 sekund, 15 až 20. Já klidně řekl 2 minuty, ale to už by tam byly čárečky. Už by tam byly čárky. A právě, že u toho plnoformátu si lze dovolit značně větší citlivost, to ISO, já používám 8 až 10 tisíc, kolikrát lidi jsou v šoku, že to jde, ale jde to. A tak to 15 sekund, zmáčknu, počkám, až když jste tamhle někde daleko, to vypadá, že jste někde 100 metrů, no tak to dáte na samospoušť, nebo jak to funguje? Myslíte, když jsem tam já? Když jsem tam, vlastně já nevím, jestli jste tam víš, někde to, ale někde jste rozlišitelný, to je pravda. No. Někdy jsem nerozlišitelný, ale většinou jsem se naučil, že se prostě 15 sekund nehýbu. A kolikrát to ještě udělám tak, to je takový figl, který mě naučil právě ten světoznámý fotograf Babak Tafrši, když člověk se chce vyfotit v hodně velké dálce a nemá pomoc, no tak prostě zacvakne a nechá ten foťák snímat sekvenčně, vyběhne, tam si postojí třeba dvakrát, třikrát delší čas než teda ta expozice a věří tomu, že až se vrátí, tak na jedné z těch expozic bude ostrý. Ale mezi tím uběhne hrozně času, takže je třeba jako tohleto promýšlet, jestli to zrovna jde nebo ne. A ty barvy se tam objevují? V mém případě je to ještě další takový nadstandard. Já jsem si ten foťák nechal takzvaně vykuchat. Nebo vykuchat to říkám já, takzvaně modifikovat. Foťáky jakékoliv, i třeba v mobilu, kdekoliv jinde, jsou dělány tak, že před těmi čipy většinou bývá takový filtr, který vlastně propouští světlo, propouští světlo zejména v té oblasti, ve které je nejvíce citlivé lidské oko, tedy zelená barva. Ale vesmír nesvítí jenom zelené barvy. Vesmír svítí ve všech barvách. Od rentgenu až po radiový signál. Pokud chceme opravdu pokrýt všechny ty vlnové délky viditelného světla, tedy od té červené přes zelenou až po tu modrou, fialovou, tak je třeba opravdu ten filtr odejmout a tuto oblast citlivět všude stejně. A to se dělá tak, že se... S tím se pak nedá fotit normální rodinná fotografie. Tak, že? Nedá. Si člověk musí uvědomit, že buď tak, proto nebo tak. Vlastně u mě nikdy nenajdete normální denní fotky, protože já už vlastně ten foťák mám jenom jeden a používám ho jenom na toto. Ale zase prostě pak vznikají opravdu pěkné fotky té noční oblohy s tím, že jsou fyzikálně korektní. Lidé si říkají, že tohle není vidět. Samozřejmě vidět to není, protože lidské oko na to není citlivo. Jasně. Ale z hlediska té fyziky, z té citlivosti toho foťáku, z téhleté roviny, vlastně to jsou fyzikálně korektní obrázky. Tak možná, že kdybychom uměli složit 15 vteřin, že něco uvidíme, ale my se díváme vlastně každou milisekundu na něco jiného. Že jo? A my máme ještě problém v tom, že naše oko v noci, když hodně, tak vlastně má průměr jenom 8 mm. Jasně. Když to ty objektivy, ty mají třeba 40 mm průměr, takže to samozřejmě nasnímá mnohem víc světla než naše oko. Pojďme se, Petře, teď podívat trošku na tu vaši, možná vytáhneme něco z té první knížky, na zatmění, což je vlastně vaše láska, také vaše odbornost, protože ty fotografie a to putování za slunečními zatměními je velice zajímavé. A já vás, milí diváci, také pozvu na krátkou procházku posledním zatměním, no posledními zatměními, které jsme mohli na naší planetě vidět. Process. Oh, but there is a wonderful prominence that really shows up in that hydrogen alpha filter. Holy smoke, there is a giant prominence right at the top of excitement here. We're anticipating a diamond ring. Oh, a tiny little sliver. Oh, it's really getting dark. Here we go. Here comes the shadow. Diamond ring! There it is. Diamond ring effect. Great. Oh my goodness. That is the most beautiful thing I've ever seen. Now we see the streamer.
is so nice. Look at the lines. I noticed we were getting a really strong streamer on the lower left-hand side. Oh, wow. It's absolutely gorgeous. I'm seeing stars. I believe I see Regulus. Oh, yeah. So that's Venus and Mercury. Venus and Mercury. We're not seeing other stars right now, but we are seeing Venus and Mercury. It's absolutely gorgeous. You know, Paul, I also want to thank NASA and the National Science Foundation for really making this possible. I'm got to remind people, the National Science Foundation also supports astronomy and astronomical sciences and education. That's right. They have some ground-based observatories, including the National Solar Observatory. Oh, here comes the diamond ring. Okay. Diamond ring. People need to put their glasses on. Time to put your glasses on. Glasses. Okay, the light is coming back. My goodness. Did you enjoy the eclipse? Yes, of course. Did you think it was beautiful? Yeah. Yeah? Can you say it in the mic? Yeah. Yeah, excellent. Can I talk? This is the life. Sure. Okay, I want to say I'm going to miss you, my daughter. My se dočkáme letos jednoho úžasného zatmění, o kterém jsme se tady zmínili na začátku. To je ve Spojených státech, tam to myslím jde od Oregonu až po Jižní Karolinu. Já předpokládám, že tam pojede spoustu Čechů a hrozně by si to chtěli nafotit. Ne? Takže bychom asi měli říct i, jak by si to měli teda zaznamenat. Jak se fotí zatmění slunce? No? Zatmění slunce se fotí velmi těžko. Je to úkaz, který pokud jste v životě neviděli, tak vám rovnou na rovinu říkám, nefoťte to, užívejte si to. Je to úkaz, který, pokud se budete jenom třeba půlku toho úkazu věnovat focení, tak ztratíte naprosto nepřekonatelný zážitek. A věřte tomu, že tam jede spoustu... Dvě minuty uběhne velmi rychle. Věřte tomu, že tam jede spoustu fotografů, kteří už jsou zkušení a vědí, jak to nafotografovat. Vedou většinou teda v sebou obrovské množství nějaké ohromné techniky. Aby se to nafotilo opravdu kvalitně, tak je zapotřebí mít už opravdu pěknou výbavu. Čili pokud třeba budete mít kompakty nebo nějakou jednoduchou videokameru, nefoťte to. Pokud už něco budete chtít fotit, tak hlavně krajinu, která při tom ukazu se bude velmi pěkná, potemní, budou velmi zajímavé barvičky u obzoru, ale to zatmění se nedá nafotografovat tak, jak ho vidíte očima, a zejména proto, že teda vlastně už to tady zmiňovala v jednom z dávných dílů ta Hanna Druckmillerová, že ta sluneční koruna, tedy ta obálka, která se objeví během toho zatmění slunce, má velký dynamický rozsah, zatímco u okraje těsně nad tím sluníčkem je velmi jasná, tak velmi daleko, dost daleko od toho sluníčka uhlově, třeba v šestinásobku toho měsíčního průměru, je přibližně milionkrát slabší. A ten foťák sebelepší dokáže zachytit dynamický rozsah jen o 3 řády, tisíckrát menší. Čili pokud byste fotili, tak buď to budete mít přepálené sluníčko, anebo pokud budete mít hezké sluníčko, tak naopak všechno ostatní bude černé. Možná, že to bude lepší ta krajinářská fotografie, tak. Tam si někde sednout na bobek nebo stoupnout a dívat se naprosto, a za sebou si dát foťák, že jsem tam byl. Že jo? Naprosto nejlepší je, dneska už ty fotoaparáty nabízejí několik módů a pokud budete mít třeba aspoň zrcadlovku, tak nastavit si tam mód AV a s prioritou clony, myslím, že teď se možná mýlím, ale vím, že to je AV a nastavit tam nějaké konkrétní ISO a pak už vlastně jenom vyfotit krajinu, jestli to není přepálené před tím zatměním. A potom už to nechat sekvenčně, jako kdybyste dělali časozběr, ten foťák si dát někam za sebe, mít tam teda širokouhlý objektiv ano. A ten foťák už opravdu si sám naprogramuje, jak ty expozice dělat, aby zachytil hezky vás, a i teda trošku to zatmění slunce a můžete si potom z toho udělat krásný časozběr. To je jediná možnost, jak z toho mít zázem. Videokamerou, myslím, že když se ta videokamera tam pustí, tak taky to může být zážitek zajímavý. Je, ale je potřeba to umět, že jo? U té jako videokamery slunění, už ale musíte jo? být, pokud teda nebudete mít montáž, která by doháněla to sluníčko. Protože... Už to mám roztaženě, tak nebude vadit, když to sluníčko tam poběží. No. A pokud to budete mít hodně nazoomované, hodně zvětšené, no, tak pochopitelně to sluníčko i během těch 2 minut
velmi přejede. Uteče. A když ho budete mít málo zvětšené, tak zase na tom nebudete mít velké detaily. Mm-hmm. Takže u té videokamery je otázka, co vlastně chcete natočit. Jistě. Pokud byste měli opravdu zmenšené, tak spíš tu krajinu, jak se mění, co se děje, jak ty lidi si to užívají. Natočit si svoje emoce, protože to je nesmírně emotivní zážitek. To je kvůli tomu ostatně se tam, myslím, jezdí. Kvůli tomu tam jezdí velká skupina. Ano, většina lidí, drtivá většina, 80% lidí tam nejedou vědci, ale jedou tam nadšenci, kteří v životě ten úkaz třeba neviděli. A ví se, u nás třeba ještě to není tak profláklé, protože jsme v malém státě a většinou nás ty pásy těch zatmění míjí. Ale ví se v těch větších státech, kde to nastane, už z povídání třeba od babičky a dědy, že to je opravdu bezprostředně nejkrásnější přírodní úkaz na obloze. A i vlastně mnoho lidí v historii, spisovatele a Bůh ví, co všechno inspirovali tyhle ty úkazy. Takže lidé to chtějí vidět ne, protože jde o úkaz astronomický, ale protože je to jeden z těch opravdu nejkrásnějších přírodních, online, nejdramatičtějších přírodních úkazů, jaké může kdy na vlastní oči zažít. Vidět to online, být u toho, být přitom. Ano. Být přitom. Určitě to je dobrý návod, protože ti vědci, kteří tam jdou na fotě Druckmillerovi, potom co z toho udělají, to je zázrak. Já to nevyfotím tak dobře, jo? To nemá smysl. V podstatě už nyní se ví, že, a vlastně už před rokem se vědělo, že tam bude velká síť těchto fotografů, kteří budou profesionálně fotografovat ty konkrétní expozice na ty konkrétní objekty, aby se teda dala udělat tato fotografie, která jednak teda ukazuje, jak to je vidět očima, a jednak je vědecky velmi hodnotná. Ale většina lidí, kteří tam jedou, tak to netuší. A oni si myslí, že třeba jenom když to vyfotí z nějakého kompaktu a nazvětšují si to, tak už to má teda tu hodnotu. To bohužel nemá. Nemá. Takže nejistě. Opravdu, pokud tam jedete a nikdy jste to nefotili, vychutnejte si to, udělejte si jenom pár reportážní fotografii sebe sama, ale hlavně se na to dívejte. A pak si to můžu připnout, volně dostupné jsou většinou ty samozřejmě fotky, takže jako, jak to skutečně to, co jsem viděl, ale nevyfotil, to vyfotil někdo jiný. Přesně lépe, tak. Že? No, to je... Vy vlastně díru, pokud jste to nikdy neviděli a nefotili, tak do světa neuděláte. A pokud nemáte žádné zkušenosti, nechci jako odrazovat, samozřejmě pojďte si, co chcete, ale opravdu doporučuji. Nejlepší je si to vychutnat. Ten úkaz v té Americe nebude nejdelší. Bývají i delší zatmění slunce. Ty 2 minuty jsou docela krátký čas. Uběhne a během jako toho nic. Se stane tak moc věcí, že opravdu i sami nebudete vědět, kam se dívat první. Já jsem byl pouze na jednom úplném zatmění slunce a to bylo v roce 99 na Mariazell v Rakousku a 5 minut předtím přišly mraky a 5 minut potom odešli, takže jsme neviděli nic. Ale to potom, to, jak tam ty lidé seděli někde na tom sedle v těch Alpách, předhůří Alp, byl to stejně úžasný zážitek, protože ta atmosféra, jo, i když to potemnělo, pak se to rozjasnilo a ti lidé, jak byli nadšení, byť neviděli přesně tohle, tak to stojí za to a určitě jste to dobře doporučil. No. Já tím to pochopitelně přeju všem, kteří se za tím úkazem vydávají, aby ho viděli. Je to na dlouhou dobu velmi dobře posazené zatmění slunce. V civilizované krajině. Byl by hřích to nevidět, tedy neinformovat se o dobrém počasí, protože tam ta situace v té Americe bude tak dobrá, že opravdu i samotně několik televizí těch známých, které tam vlastně situují, tak budou podávat precizní informace, kam se zatím. No my budeme taky sedět ve studiu v Ostravě nebo v Praze a budeme to sledovat, tak uvidíme, jak to bude, protože my máme tu výhodu, že to zatmění můžeme promítnout z těch webů několikrát za sebou, že tam to bude, to myslím, během 2 hodin odezní. Přesně tak. A my budeme 2 hodiny vysílání. Tak... Tam se začne vlastně někde na západním pobřeží, kde poprvé začne to úplné zatmění slunce. A zatímco na západním pobřeží to začne, tak někde ve středu těch Spojených států vlastně ještě se bude čekat několik minut, než ten úkaz proběhne. Já listuju v té vaší knize Tajemná zatmění, protože nejde jenom o zatmění slunce. Ano. Zatmění měsíce. To fotíte také, i když to zatmění měsíce možná není tak atraktivní, jak to slunce, taky je častější, není tak zřídké jako to zatmění měsíce, aspoň teda slunce. V našich krajinách. Slunce, pardon, přeřekl jsem se. Co byste k tomu řekl? Tak já musím nejdřív trošku poopravit, i když se to nezdá, tak zatmění měsíce je méně častý ukaz.
ale lidé ho vidí častěji, protože zatmění slunce pochopitelně, zejména tedy úplné zatmění slunce, je vidět jenom z toho úzkého pásu, kam se musíte vydat. A statisticky, pokud byste na nějaké místo se vydali a řekli, tady prostě budu, dokud nebude nejbližší úplné zatmění slunce, tak budete čekat asi 360 roku. Ale zatmění měsíce je ukaz, který byť je méně častý, o něco málo, tak je vidět z celé zemské polokoule, kde je zrovna noc. To je pravda, protože... A je mnohem delší, takže lidé, kteří jsou zrovna na té polokouli, kde mají noc a nastává úplně, při kterém měsíc prochází stínem země, tak mohou vidět zatmění měsíce. Takže za života člověka těch zatmění měsíce je možno vidět mnohem víc. No a fotí se, záleží pochopitelně na druhu zatmění, ale fotí se mnohem snáš než zatmění slunce. Tam už opravdu můžete zkusit experimentovat a nemusíte se bát, že o něco přijdete, protože ten ukaz je značně delší. Je dobré mít třeba nějakou montáž, protože zejména v momentě, kdy ten měsíc vstoupí do stínu země a potmavne, ale on nezmizí z oblohy, on má takový načervenalý nádech díky tomu, že do toho stínu země se ještě promítá světlo ze slunce, které se láme přes atmosféru země, tak je třeba pouze volit o něco delší expozice a abyste ten obrázek měli hezký, tak je třeba taky mít delší ohnisko, třeba i půl metru, metr. A při tom půl metru je třeba volit třeba 4 sekundy, aby tam krásně už vynikly detaily a ty barvičky. No a tam teda je dobré teda mít nějakou montáž, i třeba maličkou. Ale třeba při fázi částečného zatmění měsíce bohatě stačí i velmi krátké expozice, protože ten měsíc je velmi jasný objekt. Ano. A víme třeba, že když se díváme na měsíc skrze dalekohled, na hvězdárnách se to děje velmi často, lidé se nadšeně koukají teda na ten objekt skrz ten okulár a pak tam vezmou teda ten mobil a chtějí si to vyfotit přes ten mobil a dej jim to, protože ten úplněk nebo i ten měsíc, když není v úplňku, tak se vyfotí snadno. Takže částečná fáze zatmění měsíce je snadná, úplná fáze, fáze úplného zatmění tam už je horší, tam je třeba volit delší expozice a budete si to moct vyzkoušet už za rok. Protože nás čeká velmi dlouhé, a no nejenom velmi dlouhé, ale nejdelší zatmění měsíce v tomhletom století, bude 27. července 2018. Z našeho území uvidíme v podstatě v celém průběhu, ve večerních hodinách. Skoro hodinu, že to bude. S tím, že měsíc projde přímo středem zemského stínu, čili někde v polovině toho úkazu bude opravdu tmavý. Ten úkaz potrvá hodinu a 44 minut. Jenom tedy ta fáze toho úplného zatmění, čili ještě ta částečná fáze předtím. Zrudne měsíc? Zrudne, velmi zrudne. A aby toho nebylo málo, tak nejenom, že bude takhle významně dlouhé to zatmění měsíce, zároveň nedaleko toho měsíce najdeme planetu Mars, ano, která poblíž toho data, kdy nastane to úplné zatmění měsíce, bude také nejblíž k Zemi. To znamená, a nejblíž k Zemi za posledních, no od roku 2003, od té nejposlední velké ano, opozice. Ano, jak jsme hovořili o těch fámách, že jo? Takže pokud k vám stále chodí do vaší mailové schránky takové ty maily, ty hoaxy o tom, že bude Mars o velikosti měsíce, tak tehdy, toho 27. července 2018, budete moci na vlastní oči přesvědčit, že Mars, který je nejblíž zrovna k Zemi, nikdy nemůže být o velikosti měsíce, ano, který je kousek zase a bude fámu. Téměř stejně barevný, bude taky rudý. Já vám, Petře, přeju, ať se vám astrofotografie daří minimálně tak jako dosud. Třeba se tím jednou skutečně budete živit, protože jsou uchvatné ty fotografie a myslím, že otevírají lidem nejenom obzory, ale i srdce. Tak já moc děkuju, jsem nesmírně rád, že se vám to líbí. Děkuju za pozvání a samozřejmě bych chtěl i divákům poděkovat, že se dívali a přeju jim hodně štěstí, pokud se vydají za tím úplným zatmění slunce do Spojených států amerických, protože to je nezapomenutelný zážitek. A pochopitelně, pokud budou mít možnost se kdykoliv vydat pod krásnou noční oblohu, tak ať si toto vychutnají též, protože to je přírodní odkaz, od který se nikdy nesmíme nechat připravit. Děkuju ještě jednou. Nashledanou. Nashledanou. Milí diváci, s vámi se loučím s pozvánkou, ať se na nás díváte i v tom toho 21. srpna. Doufám, že to podaří a také vás zvu na další naše pořady. Nashledanou.